Tohle jsem já. 29. července 2008. Je tady přesně 12.33. Jen si kryju záda. Chci mít jistotu, že kdyby se mně, mé rodině nebo nám všem něco stalo, že budeme mít zdokumentovaný veškerý majetek. Snad všechno vyjde a budeme žít šťastně až do smrti, pokud je to možné. Je to jeden z nejzvrácenějších případů nedávné minulosti. Tenhle případ je nekonečný horor. 28letá utažská matka Susan Powellová zmizela beze stopy. Měla skvělé přátelé a báječnou rodinu. Není to člověk, který by prostě zmizel. V tomto dvouhodinovém speciálu vás vezmeme hluboko do vyšetřování Joshe Powella. Vaše žena se pohřešuje, Joshi. Jo, ale já už jsem... Chcete o tom pár dní přemýšlet? Už jsem na všechno odpověděl. Co se děje? Tohle není Josh, jakého jsme znali. Policie nyní říká, že utažský otec je podezřelým v případu zmizení jeho ženy. Dvě rozdělené rodiny. Lidé vidí ty plakáty. Její fotka je v médiích. Kdyby ji někdo viděl, mohl by zavolat policii. Rozkoumáme šokující tajemství. Tehdy jsme začali nacházet opravdu zajímavé věci, Suzaniny kalhotky a tampony. Jeho největší radostí bylo, že byl bláznivě zamilovaný do své snachy. A exkluzivně si promluvíme se Suzaninou rodinou. Moje dcera se stále pohřešuje. Kde je? A tento příběh dojde k překvapivému závěru. Stane se něco zlého. Tohle je Josh. Volám, abych se rozloučil. Policie stále hledá pohřešovanou mámu. Chlapci Powellovi měli sečné rány. Už jsem odpověděl na všechno. Záhadná vražda Susan Powellové. Je pondělí ráno 7. prosince 2009. Majitelka školky na předměstí Salt Lake City, West Valley City, má velké starosti. Malí chlapci Joshe a Susan Powellových se neukázali a už je opravdu pozdě. Jmenuji se Debbie Caldwellová. Starala jsem se o děti Joshe a Susan Powellových. Uvědomila jsem si, že se něco stalo, když se Susan neukázala o 6:30, kdy jsem je očekávala. Vždycky byla dochvilná. Pokaždé mi zavolala, pokud měla přijet pozdě. Tentokrát se ale neozvala. Nebála jsem se jen o ní, ale o celou jejich rodinu. Nikdo mi neřekl, že změnili plány, a tak jsem zavolala do její práce. Neodpověděla. Tak jsem zavolala do Joshovy práce, ale řekli mi, že ten den nepřišel. Rozhodla jsem se zajet je zkontrolovat, protože to bylo velmi neobvyklé. Přijela jsem k jejich domu. Přišla jsem ke dveřím a zabušila jsem na ně. Nikdo nepřišel otevřít. Ve sněhu nebyly žádné stopy, tak jsem si pomyslela, že jsou třeba uvnitř a otrávili se oxidem uhelnatým. Susan se předchozí týden ptala mého manžela, jak má nachystat kamna na zimu. Dal jí nějaké instrukce, ale já jsem se bála, že je třeba nenastavila správně. Když Debbie nemohla najít nikoho v domě, zavolala Joshově sestře Jennifer. Přijela Jennifer a její matka. Vyděsilo je to a tak zavolali policii. Tísňová linka, jaká je vaše adresa a co se stalo? Můj syn, jeho žena a jejich dvě děti se dnes ráno neozvali. Neberou telefony ani nepřišli otevřít hlavní dveře a na příjezdové cestě nejsou žádné stopy. Neodjeli z města? Neřekli mi, že by chtěli odjet z města nebo tak. Bojím se, jestli třeba nenechali puštěný plyn nebo něco takového.
Dobře, upozornila jsem je, ano? Děkuju. Není zač. Naschledanou. Přijela policie a začala se ptát, jestli to třeba není případ otravy oxidem uhelnatým. Získali povolení, rozbili okno a vešli dovnitř. Nikdo ale nebyl doma. Dům nebyl nijak narušený. Nenašly se žádné stopy po násilném vniknutí. Policie se podívala do garáže a rodinné auto tam nebylo. Je možné, že rodina odjela na výlet, třeba jen na jeden den. Neobvyklé však bylo, že Josh ani Susan nezavolali do práce, aby jim řekli, že ten den nepřijdou. Policie se rozhlédla a našla něco velmi zvláštního. Byla tam kabelka Susan Powellové, byla tam její peněženka i její klíče. Kromě peněženky našli i malý klíč. Nebyli si jistí, od čeho ten klíč je. A navíc v domě našli její zimní boty. Proč by Susan odcházela bez kabelky, bez peněženky, bez klíčů a bez zimních bot, když venku sněžilo? Když bylo zřejmé, že je možné, že se rodina Powellových ztratila, přiřadili k případu detektiva z West Valley City. Jsem detektiv v důchodu Ellis Maxwell. Byl jsem hlavním vyšetřovatelem případu Powellových. Když jsem vstoupil do domu, nezdálo se, že by tam někdo vniknul, aby je okradl, unesl nebo něco takového. Když jsme procházeli dům, všimnul jsem si dvou větráků, které byly postavené v obývacím pokoji a foukaly na koberec. Také se zdálo, že někdo vyčistil pohovku. Koberce nebyly vyčištěné, jen ta jedna pohovka. Bylo to trochu podezřelé. Susan a Josh Powellovi jsou mormoni a mají těsně spjatý okruh přátel z církve. Jakmile se proslechlo, že se pohřešují, někteří z jejich přátel se začali shromažďovat u jejich domu. Jsem Kirsi Helevelová a jsem jednou z nejlepších kamarádek Susan Coxové Powellové. Susan na Facebooku napsala, že Josh vyhrál na pracovní oslavě foťák. Možná jeli do hor fotit. Josh chtěl kluky fotit neustále. Začali jsme přemýšlet, jestli se v neděli odpoledne nejeli projet kvůli focení a jestli nedostali smyk a nezřítili se i s dodávkou z útesu. Policie z West Valley vydala celostátní pátrání po světlemodrém minivanu Chrysler, který Powellovi vlastnili. Vyšetřovatelé si mezitím promluvili s Joshovými a Susaninými nejbližšími přáteli, aby se o páru dozvěděli víc. Susan byla extrémně přátelská a velmi společenská. Prostě k vám přišla a i když vás neznala, začala si s vámi povídat. Natáhla ruku a řekla, ahoj, já jsem Susan, jak se jmenuješ ty? Do 5 minut jste se cítili úplně příjemně, jako byste ji znali celý život. Susan byla holka od vedle. Byla velmi milá a krásná. Byla třetí ze 4 dcer, které se narodily Chuckovi a Judy Coxovými. Se svými sestrami si byla velmi blízká. Byla to normální, těsně spjatá mormonská rodina z Puyallu ve Washingtonu. Jsem Denise Ernestová, sestra Susan Coxové Powellové. Já a Susan jsme byly velmi společenské. Obě dvě jsme v dětství v kostele hráli volejbal, basketbal a softbal. Milovala zvířata. Když jsme byli malé, měli jsme něco, čemu jsme říkali ptačí klub. Začalo to, když mi bylo 7. Pořídila jsem si alku. Susan také chtěla ptáčka a taky koupili alku. A byl to samec a samice, takže jsme nakonec měli asi 30 ptáčků. Susan vyrostla v mormonské rodině s velmi pevnými přesvědčeními. Chuck a Judy se seznámili přes církev a vychovali v ní své dcery. Jsem Chuck Cox, jsem Susanin otec. Církev říká, že byste se měli oženit, vychovávat děti, být dobrými lidmi a být produktivní. Ona byla připravená to dělat, věděla, co chce, chtěla být dobrou manželkou a matkou a poskytovat jim to, co potřebovali. V roce 2019 letá Susan poznala 24-letého Joshe Powella na události pro svobodné mormony. Jsem Rachel Mariniová. Já a moje rodina jsme se po mnoho let přátelili s Joshem a Susan. Můj manžel poznal Joshe a zpřátelil se s ním. Asi mě zabije za to, že tohle řeknu, ale oběma se líbila Susan. Susan se o mého manžela nezajímala, ale Josh ji zaujal. A taky můj manžel dal dohromady. Okamžitě je spojil společný zájem.
Je zajímavé, že Josh měl papouška a Susan Powellová milovala ptáky. Tohle je Charlie. Charlie. Toho papouška miloval, všude ho bral sebou. Byl starší a zkušenější, byl romantický. Jí rodiče velmi chránili a on jí otevřel svět. Byla do něj úplně poblázněná. Josh ale na rozdíl od Susan neměl ani zdaleka idylické dětství. Josh pochází z rodiny s několika dětmi. Jeho matka se jmenuje Terry Powellová a jeho otec je Steve. Má sestry Jennifer a Elínu a bratry Michaela a Johna. Rodina, ze které Josh pochází, byla ze začátku velmi oddaná církvi svatých posledních dnů. Ale krátce po narození dětí se jeho rodiče Steve a Terry Powellovi začali ostře hádat a nakonec se s ním Terry rozvedla. Byl to velmi ošklivý, příšerný a zdlouhavý rozvod, který trval několik let a přinesl řadu problémů a srdcebolu. Steven nakonec dostal většinu dětí. Podle jiných příbuzných to bylo velmi bouřlivé dětství, velmi rozdělující výchova. Ovlivnilo to všechny jejich děti, včetně Joshe. Po chaotickém dětství Josh konečně našel štěstí u milé a soucitné Susan. Podle přátel to byl ten případ, kdy se opaky přitahují. Josh byl velmi majetnický a hlučný, rád se vytahoval a nelíbilo se mu, když měl někdo jiný názor. Ze začátku mě to na něm otravovalo, ale nakonec jsem se to naučila snášet. Pokud jsem chtěla trávit čas se Susan, musela jsem trávit čas i s Joshem. Bylo trochu otravné, jak si myslel, že všechno ví, ale jinak byl skvělý. Byl to báječný chlap. Bylo fajn trávit s ním čas. Nestěžovala si na něj a zdálo se, že se mají dobře. Po 8 měsících se Susan a Josh vzali, svatbu měli 6. dubna 2001 v mormonském kostele v Oregonu. Aby trochu našetřili, bydleli nějakou dobu v domě Joshova otce. Asi po 2 letech manželství se Josh a Susan přestěhovali do West Valley City, kousek od Joshovy matky a sestry Jennifer. Pár si koupil dům v klidné slepé ulici. Susan zahájila kariéru makléřky a Josh pracoval v IT službách. Po nějaké době začala mluvit o tom, že chce být máma. Říkala, vím, že bude dobrý táta. Máme toho papouška a toho má vážně rád, takže vím, že bude dobrý táta. Jednoho dne mi zavolala, že se jí zdálo, že otěhotněla s chlapcem. Následující den si udělala test a byla těhotná. O několik měsíců později se dozvěděla, že je to chlapec. Byla z toho nadšená, protože se jí zdálo, že to bude chlapec. 19. ledna 2005 porodila Charlieho. V roce 2007 přišel další syn Brayden. Myslím, že její největší radostí na světě bylo pečovat o ty dva chlapce. Uplynulo už téměř 12 hodin od chvíle, kdy rodinu Powellových nahlásili jako pohřešovanou. Všichni celý den hledali Joshe a Susan. Bylo asi 7 večer a Josh konečně přijel domů. Chlapci byli v autě, ale kde je Susan Powellová? Ráno 7. prosince 2009 nahlásili zmizení rodiny Powellových. Později ten večer se Josh Powell vrátil domů se svými dvěma syny. Po jeho ženě, 28-leté Susan, se ale slehla zem. Jakmile Josh přijel ve svém minivanu se svými dvěma dětmi, přistoupila k němu policie. Josh stáhnul okénko u spolujezdce a já se ho zeptal, kde byl. Josh jim řekl, že předchozí noci se asi o půlnoci rozhodl, že kluky vezme na zimní táboření. Zeptal jsem se ho, proč by jezdil tábořit uprostřed noci, když se blížila Vánice. Řekl, že to dělá pořád a že to není nic neobvyklého. Prý jeho kluci chtěli jet tábořit a upéct si s'mores. Detektiv se Joshe zeptal, proč celé ty hodiny nezvedal telefon. Josh řekl, že si šetřil baterku, protože neměl nabíječku. Ale přímo na očích tam ležela nabíječka. Řekl mi, že Susan by měla být v práci. Řekl jsem mu, že Susan do práce nepřišla a že kvůli tomu musíme jít na stanici a promluvit si. Mezitím Susan zoufale hledali její nejbližší přátelé.
Obvolávala jsem Suzaniny přátele, zavolala jsem Jovoně Owingsové. Řekla jsem jí, aby se mi ozvala, kdyby se něco dozvěděla. A ona řekla, že s nimi byla předchozí noc. Cože? Děláš si legraci? Byla s nimi minulou noc? Jsem Jovona Owingsová, byla jsem Suzaninou kamarádkou. Jednou za měsíc jsme se scházeli a společně jsme háčkovali a pletli. Tu neděli jsme seděli v obýváku a povídali jsme si. Josh byl s chlapci v kuchyni a chystal jídlo. K obědu usmažil palačinky. Všichni ten den vypadali velmi spokojení a klidní. Mnozí přátelé se shodují, že Josh je dobrý, i když trochu excentrický otec. Josh Powell je známý podivín. Dělával bizarní a zvláštní věci. Když řekl, že uprostřed noci vzal svého dvouletého a čtyřletého syna tábořit v mrazu na odlehlém místě, znělo to podivně. Ale někteří lidé říkali, že takový byl. Dělával takové věci. Na policejní stanici West Valley detektiv Ellis Maxwell vyslýchal Joshe v přítomnosti jeho dětí. Jsem s Joshem Powellem kvůli zmizení jeho ženy Susan Powellové. Víte, kde je Susan? Ne. Kdy jste ji viděl naposled? Asi včera o půlnoci. Kde? Doma. V kolik hodin šla spát? Nevím, možná o půl jedné. O čem jste spolu mluvili? Že vezmu kluky opékat s'mores. A ona pak šla spát? Jo. Co jste pak udělal? Naložil jsem auto a kluky a odjel jsem. Zeptal jsem se Joshe, proč jel tábořit v neděli pozdě v noci, když věděl, že má být v pondělí v práci. Řekl mi, že zapomněl, že je neděle. Jak jste mohl zapomenout, že je neděle? Susan byla v kostele. On řekl, že to neví. Prostě si myslel, že je sobota. Myslíte si, že je teď v nebezpečí, že je zraněná? Myslím, že by jinak přišla do práce. Dobře. Někdy někam odjede, ale vždycky stihne práci. Téměř roboticky opakoval stále tu samou frázi. Není v práci. Policie říkala, ano, víme, že není v práci. Proč se Josh nebál o svoji pohřešovanou ženu? Jeho příběh nedával žádný smysl. Proč by někdo balil dvě malé děti a minivan v jednu ráno uprostřed vánice? A tak jsem se Joshe zeptal, jestli bychom mohli prohlédnout jeho minivan. Detektiv Maxwell doufal, že najde nějaké důkazy, a tak šel na parkoviště prohlédnout Joshův vůz. Měl tam generátor, zvlhčovač, sáňky a pár tašek s tábornickým vybavením. To podporovalo Joshův příběh. Policie chtěla s Joshem mluvit znova. Požádali ho, aby přišel následující den znovu, ale bez dětí. Doufali, že jim tak řekne něco víc. Myslíte si, že jí něco hrozí? Myslíte si, že je v nebezpečí? Jak si myslíte, že na tom teď je? Začínám si myslet, že na tom možná není dobře. Dobře. Koho bych měl podezřívat? Nevím, nikdo mě nenapadá. Nikdo vás nenapadá? Bylo to frustrující. Kladl jsem mu specifické otázky a on říkal, že neví, nebo že si nepamatuje, anebo vůbec neodpověděl. Všichni věděli, že Josh je velmi upovídaný a neumí držet jazyk za zuby. Na policii se ale choval úplně jinak. Neptal se, co se podle nich stalo, ani jim nenabídl pomoc. Ke kterým kamarádům chodila nejčastěji? K Debbie, k té paní ze školky. Mimochodem má i klíč od mého domu. Ta paní ze školky má klíč od mého domu. Nechápu, proč museli rozbíjet okno, když má klíč. Jeho hlavní starostí není jeho pohřešovaná žena, ale skutečnost, že policie rozbila okno v jeho domě. Pořád se k tomu oknu vracel, jako by to byl ten největší zločin, ten hlavní problém. Rozbili okno v mém domě. Vlezli dovnitř a asi si tam dělali, co se jim zachtělo. Snažím se to...
Pro detektiva Maxwella je to velmi frustrující. Od manžela Susan Powellové potřebuje jen základní informace. On ji znal nejlíp a viděl ji jako poslední. Co se vám honí hlavou? Na co myslíte? Co vás napadlo? Co se jí podle vás stalo? Já prostě nevím. No víte, můžeme tady sedět a spekulovat, ale nemám ani ponětí. Detektiv Maxwell dospěl do slepé uličky. Josh ale není jediný, koho se vyptávají na Susanino zmizení. Josh mluvil s policií a bez jeho vědomí jiní detektivové mluvili s jeho dětmi. A ty řekli něco hrozivého. S kým jste byli tábořit? S tátou a s mámou. S tátou, bráškou a s tvojí maminkou? Jo. Od zmizení utažské matky Susan Powellové uplynulo 48 hodin. Nyní se na její záhadné zmizení vyptávají celé její rodiny. Josh mluvil s detektivy a Joshova matka vzala Charlieho a Bradena do poradenského centra, kde jsou poradci, kteří umí mluvit s dětmi, které mohly být svědky zločinu. Charlie mu je skoro 5 a Bradenovi skoro 3. Jsou velmi mladí, ale Charlie je velmi upovídaný. S kým jste byli tábořit? S tátou a s mámou a s mým malým bráškou. S tátou, s mámou a tvým malým bráškou? Jo. Josh přátelům a příbuzným řekl, že Susan s nimi nejela tábořit, protože chtěla jít brzy spát. Charlie řekl, že jejich maminka byla tábořit s nimi. Jeho odpovědi byly srdcervoucí a také znepokojivé. Dobře, Charlie. Kdo s tebou přijel domů, když jste se vrátili z táboření? Můj táta. A moje máma zůstala. Tvoje máma zůstala tam? Jo. Takže tvoje máma zůstala v parku? Jo. Kde zůstala v parku? Ona, moje máma zůstala tam, kde jsou krystaly. Kde to je? Kde jsou krystaly? Tvoje mamka zůstala tam, kde jsou krystaly? Jo. Dobře, pojď se mnou ven. Možná s tebou ještě budu muset mluvit, Charlie. Nevadí to? Ne. Pane bože, to je ohromující. Mamka se rozhodla tam zůstat. Nevrátila se s námi z táboření, protože chtěla zůstat s těmi krásnými krystaly. Cože? Detektiv Maxwell zrovna chtěl nechat Joshe jít, když mu zavolali a řekli mu, co Charlie řekl poradkyni. Zrovna jsem mluvil s jiným detektivem. Jeden z našich detektivů mluvil s vašimi dětmi. Vaše děti jí řekly, že jejich mamka včera jela tábořit s vámi a že se nevrátila. Nejela s námi, nebyla s námi a jestli moje děti řekly, že... Takže vaše děti lžou? Vaše děti lžou? Někdy to dělají. Jestli řekli, že byla s námi, tak vědí, že to není pravda. Měl jsem pocit, že něco ví, ale neměl jsem přiznání. Neměl jsem nic, kvůli čemu bych ho mohl zavřít. No, jestli nechcete mluvit, tak asi můžete jít. Můžete odejít, kdykoliv chcete. Jo, nechte mě o tom pár dní přemýšlet. Vaše žena se pohřešuje, Joshi. Jo, ale já už jsem... Chcete o tom pár dní přemýšlet? Už jsem na všechno odpověděl. Když Josh odcházel, řekl jsem mu, že nemůže jít domů, že jeho dům prohledáváme. Máme povolení k prohlídce. Odnesli si hromadu počítačového vybavení. Josh ho měl tuny, disky a věže a hromadu věcí. Bylo to jako obchod s elektronikou. Jediná podezřelá věc, kterou jsme v domě našli, bylo pár kapek krve na zemi vedle koberce a pohovky. Bylo to, jako by si někdo kýchnul. Byly velmi drobné. Forenzní technici analyzují nazbírané důkazy a policie z West Valley jede 150 kilometrů jižně od Salt Lakeu.
Josh mi řekl, že jeli na tábořiště Simpson Spring v západní poušti. Celé to místo jsme prohledali, jestli tam někde není Susan. Třeba se jí tam někde zbavil. Bohužel ale napadl čerstvý sníh. Nenašly se žádné stopy po pneumatikách ani otisky bot. Policie tak nenašla nic, čím by mohla potvrdit nebo vyloučit Joshovu výpověď. Policie nemá nová vodítka, a tak obrátila pozornost k nasbíraným důkazům. Našli něco matoucího. V Joshově domě se našlo několik externích počítačových disků. Celý Joshovi a Josh je zabezpečil velmi silným heslem. Nikdo se do nich nemohl dostat. Zanechalo to otázku, proč je zahesloval a proč to udělal tak důkladně. 9 dní po Susanině zmizení udělala policie z West Valley City závažné rozhodnutí. Policie říkala, že jim nepomáhá. Uvědomili si, že vlastně brání vyšetřování. Josh vůbec nespolupracoval, a tak ho policie 16. prosince označila za podezřelého. Policie nyní říká, že utažský otec je podezřelým v případu zmizení jeho ženy. Policie říká, že Joshua Powell poskytl vzorek DNA, ale že s vyšetřováním plně nespolupracuje. V tu chvíli jsme věřili, že je jediný, kdo za to může být zodpovědný. Policie ale neviděla jasný důvod, proč by Josh chtěl Susan zabít. Museli hledat dál. Když se Josh stal středobodem vyšetřování, učinil velkou životní změnu. Uprostřed noci zbalil děti a odstěhoval se do Washingtonu, aniž by o tom někomu řekl. Jel do domu svého otce, Steva, a nastěhoval se k němu. Informovala jsem o tom policii, neměli o tom ani tušení. Dělali všechno proto, aby našli Susan, a její vlastní manžel se sebral a odjel pryč ze státu. Bylo to šokující. Ze začátku jsem chtěla Joshovi věřit. Chtěla jsem věřit, že v tom nemůže být zapletený. Ale jeho chování bylo velmi podivné. O svátcích už téměř všichni v Americe mysleli na tu pohřešovanou mormonskou mámu z Utahu. Když začala volat média, řekl jsem, že si s nimi promluvím. Chtěl jsem, aby lidé viděli její tvář. Chtěl jsem, aby na ní mysleli. Pokud se dozví, že ji hledám, tak ji třeba dostanu zpět. Jsem Melinda Rogersová, jsem bývalá reportérka Salt Lake Tribune. Psala jsem o případu Susan Powellové. Od samého začátku to bylo znepokojivé. Ztratila se v prosinci pár týdnů před Vánoci. Byla to mladá matka, která bydlela na předměstí. Měla skvělé přátele a báječnou rodinu. Není to člověk, který by prostě zmizel. Okamžitě se vynořilo hodně otázek o Susanině manželovi. Lidé se ptali, jestli se tomu chlapovi dá věřit. Všichni byli zaražení. Téměř na všech sloupech ve městě jsou fialové stuhy. Připomínají pohřešovanou ženu. Je to vzkaz pro všechny místní obyvatele a hlavně pro jednoho z nich. Nemůžu pochopit, jak se mohl přestěhovat a chovat se skoro, jako by se nic nestalo. Lidé se snažili Joshe každý den kontaktovat, aby zjistili jeho verzi příběhu. Média ho dál zasypávala pozorností a on se čím dál víc stahoval do sebe a začal se zlobit, že Susan vyzdvihují a že nechápou skutečný příběh. Po nějaké době začal Josh mluvit a říkal něco úplně jiného, než co lidé čekali. Susan v dětství velmi emocionálně týrali. Její matka má výbušnou povahu. A její otec je velmi manipulativní. Josh tvrdil, že je promiskuitní a vzpurná. Tvrdil, že ji Chuck a Jody týrali. Prý ji týrali tak vážně, že utekla, a proto se pohřešuje. Josh a jeho táta se rozhodli, že nejspíš Susan najdou, když z ní udělají špatného člověka. Rozhodli se ji zneuctít a přesunout vinu na někoho jiného. Josh s pomocí svého otce vybudoval webové stránky susanpowell.org. Tam zveřejnili šokující teorii o tom, kam zmizela. V době, kdy se Susan Powellová ztratila, se v Salt Lake City ztratil jistý Steven Kosher.
John a Steven naznačovali, že Susan utekla se Stevenem Kosherem. Tvrdili, že se Stevenem utekla do Brazílie, aby tam začali nový život. Takže věříte, že je živá a že je s ním? Jo, věříme tomu. Věříme, že žije. Věříme, že s někým utekla. Nejsem si jistý, jestli s ním pořád je, ale asi ano. Susan Stevena Koušera neznala. Neexistovaly žádné důkazy o tom, že by se někdy v životě potkali. Neexistovalo nic, co by je spojovalo. V prvních dnech Josh policii říkal, že nevěděl, proč jeho žena tak náhle zmizela, že se jí to nepodobalo, že byla velmi zodpovědná a byla velmi dobrá matka, ale o několik měsíců později naznačoval, že utekla s jiným mužem. Proč taková změna? S kamarádkami jsme na sebe křičeli po telefonu. Zuřili jsme, že nepomáhal s hledáním Susan, ale navíc dělal všechno proto, aby pošpinil její pověst. Takže moje dcera se ztratila a já se k němu mám chovat slušně? Ne, to asi nepůjde. Rodina Coxových zuřila, mohli se zbláznit. Bylo to absurdní. V únoru roku 2010 už toho měli dost. Uspořádali tiskovou konferenci a už neříkali, že to byl skvělý táta a manžel. Můžeme ale bez zábran říct, že Susan byla ve vlastním domě obětí domácího násilí. 15. února 2010 rodina Coxových uspořádala tiskovou konferenci v Puyallupu ve Washingtonu. Celé měsíce po Susanině zmizení byli potichu, ale nyní promluvili k tisku. Každý z nás měl malý úlomek celého obrázku. Když jsme si ty dílky začali dávat dohromady, ukázalo se, že Susan měla velmi obtížné manželství a svárlivý vztah se svým manželem Joshuou. Susan svým přátelům opakovaně zdůrazňovala, že nechce, aby se o ní její rodiče báli, proto se jim nesvěřovala se svými osobními problémy. Můžeme ale bez zábran říct, že Susan byla ve vlastním domě obětí domácího násilí. Její rodina říká, že Susan možná nepoznala Joshovu sobeckou povahu, protože jí bylo teprve 19, když se poznali. Myslím, že se Susan do Joshe zamilovala, protože jí hodně sliboval. Když ho poznala, měl práci, měl auto a měl pěkný byt. Asi si myslela, že prožijí svoji pohádku a že jí dá všechno, co jí sliboval. Když se podíváte na fotky z doby, kdy se dali dohromady, je očividné, že byli šťastní. To se ale dramaticky změnilo. Přátelé věří, že se situace změnila, když se Josh a Susan rozhodli rozšířit svou rodinu. Susan byla frustrovaná a smutná z toho, že se Josh změnil, když otěhotněla s Charliem. Říkala ale, že se to vrátí do normálu, až se miminko narodí. Jenže situace se dál zhoršovala. Choval se k ní čím dál hruběji a ponižoval ji. Co se to dělo? Nebyl to Josh, jakého jsme znali. Nechápala, proč se to děje. Frustrovalo ji to, ale říkala si, že se to zlepší, že bude líp. Milovala ho a tak to chtěla urovnat. Když Susan začala rodit, Josh svému tchánovi ukázal, jaký skutečně je. Řekl jsem, hej Joshi, musíme jet, je čas, je to tady. A on řekl, jo, hned přijdu. A dál si hrál na počítače. Řekl jsem, dobře, pojedeme do nemocnice, uvidíme se tam. Nakonec tam dorazil asi po hodině a půl. Sednul si k oknu asi 6 metrů daleko a pracoval na počítači. Řekl jsem mu, Joshi, dej to pryč a běž k ní. Tak ten počítač položil, šel k ní, vzali za ruku a v obličeji měl spanikařený výraz. Postupem času začalo být přátelům zřejmé, že se stala vězněm ve vlastním domě. Lidé, kteří se Susan trávili čas každý den, říkali, že ji Josh pobuřujícím způsobem ovládal. Josh byl extrémně panovačný manžel. Řekla bych, že byl sadistický. Josh dal Susan seznam věcí, které byly zlevněné v nějakém obchodě. Řekl, že může koupit jen to a nic jiného. A pak jí dal $10 na potraviny na týden pro všechny. Kolikrát mi volala, jestli by si nemohla půjčit na párek v rohlíku, že její děti mají hlad a ona pro ně nic nemá.
Ona musela žebrat, aby pro ně našla jídlo, a on si kupoval chipsy a salzu a další pochutiny, které ona nesměla jíst. Bylo to jen pro něj. Susan neměla ráda spory. On trval na tom, že bude spravovat peníze, a ona se s ním nechtěla hádat. Nechala svoje peníze posílat na společný účet. Věřila, že k němu budou mít přístup oba dva. Když ale chtěla použít debetní kartu, její PIN nefungoval. Pamatuju si, že říkala, že kolem Vánoc před ním musela schovávat peníze, protože on dětem odmítal nakoupit vánoční dárky. Josh nechtěl svojí ženě dávat peníze a přitom sám utrácel tisíce dolarů za naprosto zbytečné věci. Třeba za elektrická autíčka, všechno to počítačové vybavení, a koupil si i stovky kilogramů pšenice. Koupili jsme 1400 kilogramů pšenice. Tohle jsou kýble pšenice. Vidíte? Bylo to tam jako ve skladu. Kdo potřebuje stovky kilo pšenice? Coxovi odhalili i to, že Josh svou ženu netýral jen psychicky. Víme, že přinejmenším jednou ji týral i fyzicky. Řekli jsme jí, že kdyby ji někdy děsil nebo byl násilný, aby nám zavolala, a kdybychom nebrali telefon, tak aby přišla a zabušila na okno ve sklepě. Může se u nás i s chlapci schovat, zavoláme policii, pomůžeme jí, cokoliv, co bude třeba. Když Coxovi zveřejnili svá tvrzení, mediální pozornost se zintenzivnila a policie dostala příval tipů ohledně Joshe. Na policii přišel jeden muž, Scott Hartman. Pamatoval si konverzaci, která se odehrála rok před Susaniným zmizením na Vánoce roku 2008 a o které by policie měla vědět. Říkal mi, že nejlepší způsob, jak se zbavit těla, je hodit ho do vertikální těžební šachty. Říkal, že je to nejlepší způsob, protože jsou velmi nestabilní. V létě roku 2010 proto policie zahájila v západní poušti rozsáhlé pátrání po Susaniných ostatcích. Je to těžařská země, jsou tam desítky tisíc dolů a je to v poušti. Mohla by být kdekoliv. Existují nejrůznější druhy dolů. Některé doly jsou horizontální a jiné vertikální. Některé jsou extrémně hluboké, stovky metrů hluboké. Nemůžu komentovat přesné detaily vyšetřování. Očividně tu jsme, protože nás sem dovedlo nějaké vodítko, které sledujeme. Po měsících pátrání vyšetřovatele čekal šok. Do jednoho dolu, do Ironsides, někdo nalil benzín. Nemohli ho prozkoumat. Byly tam nebezpečné výpary a další věci, kvůli kterým nemohli dovnitř. A přesně to Josh řekl svému kamarádovi. Říkal, že pokud chcete ukrýt tělo, je nejlepší ho strčit do jednoho z těch opuštěných dolů. Je to tam velmi nebezpečné a policie by je ani nemohla prohledat. V srpnu roku 2010 policie z West Valley City oznámila, že pátrání věnovala více než 6 tisíc člověkohodin, ale že se stále nepřiblížila ke spojení Joshe se zmizením jeho ženy. Když nevíte, kde je tělo, nevíte, jestli je ten člověk mrtvý, kvůli tomu je mnohem těžší někoho obvinit. Neměl jsem nic, díky čemu bych mohl Joshe zatknout nebo ho obvinit ze Susanina na zmizení. Od zmizení utažské matky Susan Powellové uplynuly 2 roky. Její rodina stále nemá odpovědi. Ubíhají týdny a měsíce. Judy a Chuck Coxovi trpí. Chtějí vědět, co se stalo jejich dceři, kde je. Josh stále není zatčený a jejich vnoučata, která jsou zosobněním jejich dcery, má v péči muž, o kterém se domnívají, že je zodpovědný za Susanino zmizení, pokud ne vraždu. Pro Chucka a Judy Coxovi je to živoucí noční můra. Vztah mezi Powellovými a Coxovými je nenapravitelně zničený. Josh dokonce nechal vydat soudní zákaz styku proti svému tchánovi. Policie se snaží nepřátelství využít. Povzbuzovala Chucka Coxe, aby uspořádal veřejnou akci.
Jsem Ann Bremnerová, jsem žalobkyně ze Seattlu a zastupuju rodinu Coxových. Chtěli, aby se Josh zlomil. Mysleli si, že budou moct vytvořit nějakou situaci, ve které řekne nebo udělá něco, čím se implikuje. Tohle jsou Hatfieldovi a McCoyovi. Je to spor století. Ty dvě rodiny se nenávidí. Chuck Cox a policie přišla s plánem, který nazvali Trup a Mávej. Trup a Mávej. Stojíte na křižovatce a máte tričko se Suzaninou fotkou a cedule a prosíte motoristy, aby troubili a mávali a nezapomínali na Susan. Trup a Mávej mělo zvýšit povědomí veřejnosti o Susan, ale hlavně tím chtěli popíchnout Joshe. Snažili se ho vyprovokovat. Ráno 20. srpna 2011 se kolem nákupního centra u domu Powellových v Puyallupu shromáždil DAF. Přijeli i televizní kamery, aby to vysílali živě. Chci ukazovat fotku mojí dcery, chci jí pomoct najít. Dělali svoje Trup a Mávej a kdo se tam ukázal? Steve Powell, který to viděl ve zprávách. Začali se hádat a bylo to opravdu ošklivé. Proč jste sem dnes jezdil? Přijeli jsme si vyfotit Chucka Coxe, protože věříme, že porušuje soudní zákaz. Josh totiž nakupuje v tomhle obchodě. Chuck měl kopii toho soudního zákazu. Výslovně se tam psalo, že může nakupovat, kde chce, že může chodit do stejných obchodů jako Josh, ale nemůže k Joshovi přijít, aby si s ním promluvil. Ví, že tohle je náš místní obchod, proto je... Takže vlastníte celou čtvrť? Ne. Přijeli jste sem, i když o tom soudním zákazu víte. Chtěli jsme vidět, jestli tu je on. Jak tím pomůžete najít Susan? Nepomůžeme. A jak pomůže to, že stojíš u našeho obchodu, Chucku? Lidi vidí ty cedule. Její fotka je v médiích. Sledují to všechna média. Kdyby ji někdo viděl, mohl by zavolat policii. Stephen Powell a Chuck Cox se hádali. A pak přijel Josh Powell se svými chlapci. Josh se slzami v očích promluvil před kamerou. Hodně lidí útočí na naši rodinu. A na mé syny. A vede je Chuck Cox. Než Powellovi odjeli, Steven využil příležitosti a učinil poslední prohlášení. Máme hodně informací o Coxových a o Susan. Máme je z jejich deníků i od Joshe. On se Susan žil 8 let, než odjela. Ví hodně věcí, které v denících nejsou, ale ty deníky potvrzují to, co mu Susan o své rodině řekla. V televizi se chlubil tím, že mají její deníky a že jsou velmi důležitými důkazy v případu jejího zmizení. Já a můj manžel jsme tomu prostě nemohli uvěřit. Tvrzení Stevena Powella si všimli vyšetřovatelé v Puyallupu. Jsem detektiv seržant Gary Sanders. Byl jsem kontaktem pro policejní oddělení West Valley City v Pierce County. Steve se chlubil tím, že mají Susanin deník, který dokazuje, že utekla s jiným mužem. Tím nám svým způsobem otevřeli dveře. Chtěli jsme najít ty deníky nebo cokoliv jiného, co by nás mohlo dovést k vyřešení zmizení Susan Powellové. 25. srpna 2011 obdrželo šerifovo oddělení Pierce County povolení k prohlídce domu Stevena Powella. Dostali povolení k prohlídce domu Stevena Powella a tehdy narazili na zlato. Policie nenašla jen Susaniny deníky, ale i něco hrozivějšího, Stevenova vlastní slova. Steven vlastní rukou napsal, že jeho největším problémem a jeho největší radostí bylo, že byl bláznivě zamilovaný do své snachy. Ve svých denících napsal desítky tisíc slov o Susan, miloval ji a chtěl si ji vzít. Do deníku napsal, jak moc na Susan myslí a jak často masturbuje, když si ji představuje. Je divné, že něco takového píše člověk o manželce svého syna. Vyšetřovatelé pokračují v pátrání a nacházejí další příklady Stevenovy zvrácené posedlosti. Myslím, že to bylo ve skříni v jeho ložnici, kde jsme začali nacházet opravdu zajímavé věci. Susaniny kalhotky a tampony, vatové polštářky, kterými si odstraňovala lak na nehty. Měli je v uzavíratelných sáčcích a označené datem. Policie ještě zjistila, že Stephen Powell je skladatel a že vystupuje pod jménem Stephen Chantry. Napsal řadu milostných písní o Susan. Můžu tě milovat potají. Můžu tě milovat každý den.
Z těch písniček vám naskočí husí kůže, protože jsou o tajné lásce. Byl naprosto sexuálně posedlý svou snachou. Policie musela projít tisíce a tisíce fotek, které Stephen Powell nahromadil. Nevěděla, že ji pronásledoval po celém městě, když chodila na obchůzky do Costco a dalších míst. Sledoval ji a fotil ji. Našli i fotky Susan, které někdo pořídil potají. Části těla, její hlavu a její obličej nalepené na těla jiných žen. Je to víc než jen strašidelné. Je to úchylné. Během let se Susan svěřila přátelům o tom, jaký její tchán je. Susan se se mnou cítila dostatečně příjemně a byla mi tak blízká, že mi řekla, víš, neřekla jsem ti, proč jsme se skutečně odstěhovali do Utahu. Říkala jsem ti, že jsem chtěla víc poznat Joshovu sestru Jennifer a že jsme chtěli nový začátek, ale to není ten pravý důvod. Ve skutečnosti jsme se chtěli dostat dál od mého tchána, Steva Powella. Je to nejodpornější, nejzlejší a nejnechutnější muž na světě. Kolikrát jsem byla v koupelně a přistihla jsem ho, jak se mě snaží fotit dírou pod dveřmi. Jindy ke mně přišel a dotknul se mě. Nebo se na mě díval tak, že mi to bylo velmi nepříjemné. Řekla jsem Joshovi, že musíme odjet, že už s jeho tátou nebudu. Když to říkala Joshovi, tak nad tím jen mával rukou. Říkal, že je to prostě jen jeho táta. O nic nejde. Je takový. Kdo by hájil svého otce, který se sexuálně zajímá o jeho ženu a kdo jí dělá návrhy? Kdo by hájil svého tátu? Myslím, že to byl začátek rozpadu jejich manželství. Vyšetřovatelé nyní věří, že Stephen mohl mít prsty v Susanině zmizení. Prohlédli důkazy, ale nenašli nic, co by ho spojovalo se zločinem. Našli však něco mnohem znepokojivějšího. Nefotografoval jen Susan, ale také dvě malé holčičky, které bydlely u sousedů. Stephen fotografoval a natáčel dvě nezletilé dívky od sousedů. Fotil je nahé, na toaletě, ve vaně, nebo jak se svlékali. Fotil je přes okno. Ve státě Washington je to samozřejmě trestný čin. 22. září policie Stephena Powella překvapila v jeho domě. Přišel jsem k němu a řekl jsem, Stephene, zatýkám vás za dětskou pornografii a voyeurství. Nasadil jsem mu pouta, on to nechápal a byl očividně v šoku. To nejdůležitější, co přinesla razie na Stevův dům, je samozřejmě příležitost dostat Charlieho a Bradena z domu, který byl plný voyeurských fotografií a pornografie. Coxovým ty důkazy dali možnost říct, že to prostředí není pro jejich vnoučata bezpečné. Podařilo se jim získat dočasné opatrovnictví a chlapci mohli bydlet u nich. Steve je v policejní vazbě a je obviněný z dětské pornografie a voyeurství. Vyšetřovatelé si jsou jistí, že konečně vyjde na povrch pravda o Susan. Všichni doufali, že se Stephen zlomí, až bude za mřížemi, že se pokusí dohodnout s žalobci a s policií a že nabídne informace o Joshově účasti na Susanině smrti nebo zmizení. On se ale prostě uzavřel a odmítl sdělit cokoliv o tom, kde Susan je a co Josh mohl udělat. O měsíce později Stephena Powella usvědčili z několika případů voajerství a odsoudili ho na 30 měsíců odnětí svobody. Policie ve Washingtonu zavřela své vyšetřování a zpět v Utahu se policie dívá na podrobnosti Susanina života. Jeden z našich detektivů šel za Susaniným zaměstnavatelem, aby se o ní dozvěděl víc z pracovního prostředí. Kdo jí byl v práci blízký, co měla na stole a v šuplicích. Přitom jsme se dozvěděli, že tam měla bezpečnostní schránku. Nikdo jiný o ní nevěděl. Její příbuzní Josh ani nikdo jiný nám o té schránce neřekl. Policie si vzpomněla na ten klíček v její kabelce, kterou našli v domě, když ji nahlásili jako pohřešovanou. Ukázalo se, že je od té bezpečnostní schránky. A uvnitř je čekalo překvapení. Nakonec jsme se dostali do té bezpečnostní schránky a tam jsme našli Susaninu nahrávku. Of Susan's.
Tohle jsem já, 29. července 2008. Je tady přesně 12.33. Jen si kryju záda. Chci mít jistotu, že kdyby se mně, mé rodině nebo nám všem něco stalo, že budeme mít zdokumentovaný veškerý majetek. Snad všechno vyjde a budeme žít šťastně až do smrti, pokud je to možné. Charlie, řekni ahoj. Takže máme tenhle běžecký pás. Máme dva monitory. Charlie, polož tu kameru. Tohle je Joshův počítač. Postavil ho sám. Tady vidíte, jak si svůj počítač vylepšil. To je pro všechny ty milovníky počítačů. Myslím, že je tam asi 5 pevných disků. Ukázalo se, že Susan už toho měla dost. Pro Susan byla víra velmi důležitá. Církev nás učí, že rodina je základem všeho, že bychom se neměli rozvést, pokud to není naprosto nezbytné. Susanino manželství se ale bortilo. Velmi často mi říkala, jak je z toho strápená. Poradila jsem jí, aby šla za rozvodovým právníkem a pohlídala jsem jí děti, když za ním šla. Když si je přišla vyzvednout, řekla mi, že jí právník poradil, aby natočila všechny věci v domě, na zahradě i v kůlně. Kdyby se rozvedli, Josh by si nemohl odnést všechny své drahé truhlářské nástroje a nářadí a schovat je někde jinde, aby se s ní nemusel dělit rovným dílem. Josh má tohle kolo, které jsem zaplatila ze svého účtu. Stálo $489. Tohle je Joshova vrtačka. Vím, že Susan chtěla manželství s Joshem zachránit, protože byla oddaná svým manželským slibům. Vaše bezpečnost je ale na prvním místě. Myslím, že tohle je pásová pila. Jsou to samé drahé věci, které jsme nakoupili. Ta videa, na kterých ukazuje všechny jejich věci, když slyším její hlas, všechno se mi vrací. Měla manžela, který byl tak posedlý a tak panovačný, že jí nedovolil utrácet za vánoční dárky pro děti a že neplatil svým dětem za jídlo. Utrácel spoustu peněz za hračky a za jídlo pro sebe, ale jí to nedovolil. Na tom je prostě něco špatně. Tohle všechno koupil za necelý rok na moji kreditní kartu. Josh toho nakoupil hodně. Je jedno, jak moc ho milovala a jak moc se snažila. Je jedno, jak moc chtěla, aby to fungovalo. On se nezmění a ona musela odejít a zachránit sebe a své děti. Ahoj, to jsem já. Omlouvám se. Pořád je úterý 29. července 2008. Dokumentuju všechny naše věci, jen pro případ. A řekla mi, že jí právník také poradil, aby tu nahrávku schovala, aby ji Josh nikdy nenašel. Susan se ale nakonec manželovi postavila. Susan mu řekla, že se musí dát dohromady, nebo se rozvedou. Zatlačila ho do rohu. Řekla, že jestli to nebude fungovat do jejich dubnového výročí, tak odejde. A všichni víme, že to je pro ženu nejnebezpečnější doba, když manželovi oznámí, že ho opustí. Pokud přemýšlela o rozvodu, mohlo by to Joshovi dát motiv k vraždě. V podstatě si mohl říct, že jestli ji nemůže mít on, tak ji nebude mít nikdo. Ale ta nahrávka nebylo to jediné, co Susan schovala. Také jsme našli dopis. Byl na linkovaném papíře, který byl asi 4x přeložený a sešitý. Zvnějšku na něm stálo Susanina poslední vůle a svědectví. A na druhé straně se psalo: nedávejte to Joshovi. Neukazujte mu to. Nevěřím mu. Tvrdila, že Josh už není takový, jako na začátku jejich vztahu. Byla unavená z toho, že se neúčastnil jejího života a života jejich dětí. Dělal si své vlastní věci. Nechodil s nimi do kostela. Nikdy jí nepomáhal.
Vadilo jí to. Často se hádali a ječeli na sebe. Už měla té manipulace a ovládání dost. Myslím, že došla do bodu, kdy se začala bát. Proto napsala ten dopis a uložila ho do bezpečnostní schránky. Zapsala, že jí Josh řekl, že pokud ho opustí, že on dostane děti a jí to nikdy neprojde. Josh se Susan snažil zastrašit, aby se ani nepokusila ho opustit. Našli varování, ve kterém Susan říkala, pokud se mi něco stane, tak to asi nebude nehoda, i kdyby to tak vypadalo. V podstatě předpovídá svou vlastní vraždu a říká, že ji pravděpodobně zabije její manžel. Bylo velmi těžké to číst. Bylo to smutné, protože nakonec předala opatrovnictví dětí své rodině. Na bok papíru napsala, aby dětem řekli, jak moc je měla ráda. Uvěřili, že dopis skutečně napsala Susan, protože se to písmo shodovalo s písmem ve všech jejich denících. Podepsala ten dopis a podpis se shodoval s jejím podpisem na řidičském průkazu. Tohle byl asi náš největší nepřímý důkaz. Bylo to obrovské. Mluvila ze záhrobí a řekla nám, že jí to udělal Josh. Policie z West Valley City ale stále věří, že proti Joshovi nemají dost důkazů. Neměli jsme žádné tělo, neměli jsme pevné důkazy ani forenzní důkazy. Neměli jsme svědky ani přiznání. Stále je to případ pohřešované osoby, není to vražda. Policie musí pokračovat ve vyšetřování, musí toho zjistit víc. Policie udělá všechno pro to, aby Susan našla. A poté jim poskytl nové vodítko Joshův heslem zabezpečený počítač. Na konci roku 2011 jsme objevili nějaké informace z Joshovy historie hledání na internetu. Zjišťoval si informace o hoře Topaz. Je asi 50 kilometrů od Simpson Springs, kam jel tu osudnou noc, kdy se jeho žena vypařila. Policii napadlo, že by její tělo mohlo být tam. Policie provedla obrovské pátrání kolem hory Topaz. Používali čtyřkolky, psy, cvičené na vyhledávání mrtvol, záchranné týmy, koně. Dali tomu všechno. S tím pátráním pomáhalo hodně lidí. Poté přihledače dovedli na místo na západním svahu hory. Psi upozornili na místo, kde bylo něco spáleného. To místo jsme analyzovali a prošetřili. Psi upozornili na místo, které vypadalo jako mělký hrob. Byl 70 cm hluboký a obsahoval asi 100 ohořelých kusů dřeva. Tím dřevem něco pálili. Bylo to tělo? Vyšetřovatelé chtěli zjistit, jestli to dřevo mělo nějakou spojitost se Susan, a tak ho odeslali na testy DNA. Říkali jsme si, že ji možná našli. Čekali jsme, jestli to bude ona. To samé dělá každý, kdo pohřešuje dítě nebo někoho blízkého. Snažíte se dál žít svůj život a čekáte, jestli se nedozvíte něco nového. Je to jako horská dráha. Říkáte si, že to třeba je ona. Nechcete, aby to byla ona, ale zároveň chcete, abyste aspoň věděli, co se jí stalo. Výsledky však nebyly průkazné. Nemohli zjistit, kdo to byl, nebo co to bylo. Nikdy z toho nic nevzešlo. To pátrání, vyšetřování nic nepřineslo. Pak ale policie obdržela tip o dalším členovi rodiny Powellových, který by mohl přesně vědět, kde Susan je.
Detektivové si okamžitě všimli, že je velmi nervózní. Vyšetřovatelé v Utahu prošetřují zmizení Susan Powellové. Náhle dostali nečekaný tip od detektiva v Kolorádu. Kolorádský detektiv z Boulderu byl ve společnosti zabývající se satelitními snímky. Věnoval se své práci, když mu zavolal muž z jiného státu a chtěl satelitní snímek v rakovišti, kam prý kdysi dávno otáhli jeho auto. Chtěl zjistit, jestli jeho auto zničili, a tím mužem byl Michael Powell, Joshův bratr. Detektiv to jméno poznal a tak zavolal policii z West Valley City. Vyšetřovatelé okamžitě obrátili pozornost k Joshovu bratru. Michael Powell byl v armádě, byl čestně propuštěn. Byl doktorandským studentem kognitivních věd v Minnesotě. Mnozí lidé si mysleli, že Michael byl to dítě Powellových, které se dostalo pryč z té nefunkční rodiny. Ale ve skutečnosti neunikl. Celou tu dobu byl Joshovým patriotem. Když si policie uvědomila, že Michael mohl hrát roli v celé téhle sáze, začali přemýšlet, kde byl v době, kdy se Susan ztratila, a dozvěděli se, že to nemůžou zjistit. Podařilo se jim však získat více informací o jeho autě. Zjistili, že Michael ho prodal do šrotu zhruba v té době, kdy Susan zmizela. Auto, které Michael Powell odvezl na vrakoviště, vypadalo dobře. Zdálo se, že je v dobrém stavu. Chtěl se ho zbavit. Chtěl, aby ho zničili. Proč? Poslal jsem tam několik detektivů, aby to prověřili. Spolupracovali s majitelem vrakoviště a vzali si i psy cvičené na vyhledávání mrtvol. A světe div se, když policie pustila k Michaelovu autu psy, upozornili, že v kufru toho auta bylo mrtvé tělo. Kvůli tomu jsme to vozidlo zabavili a převezli ho do Utahu. Když měli auto v Utahu, analyzovali ho. Odstranili koberec a našli DNA. Odeslali ji na testy. Vyšetřovatelé chtěli vědět, jestli to má nějakou spojitost se Susan. Celý tým byl nadšený. Měli jsme podezření, že Michael Powell pomohl Joshovi přemístit Susanino tělo. Domnívali se, že Josh ji v noci, kdy zmizela, odvezl na jiné místo, které ale nebylo úplně bezpečné. Proto Josh zavolal Michaelovi a ten pak tělo svým autem odvezl na ještě odlehlejší místo. Michael se zbavil Susanina těla a na zpáteční cestě zaplatil $100 v rakovišti za rozebrání svého plně funkčního auta. Chtěl se ho zbavit, a tak ho nechal rozebrat na součástky a zavolal si odvoz zpět do Puyallupu. Když jsme zjistili, že se Michael Powell zbavil svého vozidla, poslali jsme do Minneapolis dva detektivy, aby ho vyslechli. V tu chvíli měli jeho auto. Proto si s ním chtěli promluvit. Nejdřív mu položili pár všeobecných otázek. Pak se policie Michaela zeptala, kde byl v prosinci roku 2009, v době, kdy zmizela Susan. Řekl, že byl se svým otcem v Puyallupu ve Washingtonu a že když se Susan ztratila, odjel za svým bratrem do Utahu. Řekl, že přijel podpořit svého bratra a pomoct mu s dětmi. Děti byly Joshovou prioritou. Nestalo se nic neobvyklého. Nevěděl, co se Susan stalo. Všechno bylo normální. A pak vyšetřovatelé odpálili bombu. Řekli Michaelovi, že mají jeho auto. Že není rozebrané. To pro něj byla novinka.
Mluvili s Michaelem o tom, proč se tolik zajímal o to, jestli už jeho auto zničili. Neuměl na to odpovědět. Detektivové si ale všimli, že je velmi nervózní. Začal se velmi bát. Byl roztržitý a přestal mluvit. Úplně se uzavřel. Musíte se ptát, co asi tají. Když jsme se ho znovu snažili kontaktovat, ignoroval nás. Ignoroval naše telefonáty, nesešel se s námi a nespolupracoval úplně stejně jako Josh. Poté přišly výsledky testů DNA z Michaelova auta. Když jsme porovnali tu DNA se Suzaninou, ukázalo se, že nepatřila jí. Bylo to velmi podezřelé, ale všechny ty forenzní testy vůbec nic nepřinesly. Po zatčení jeho otce za voajérství a dětskou pornografii odebrali dva mladé syny Joshe Powella z jeho domova. Nyní usiluje o to, aby znovu získal opatrovnictví. Děti dostali prarodiče Chuck a Judy Coxovi. To bylo dobře. Stát se o to dál zajímal, protože to bylo jen dočasné řešení. A starala se o to i sociální služba. Soudy měly určit, co s těmi dětmi bude. Josh si nedovedl představit, že ten boj o opatrovnictví prohraje. Předpokládal, že to jako jejich otec vyhraje. Suzaniny rodiče Chuck a Judy Coxovi se ale báli toho, co by mohlo přijít dál. Chodili jsme k soudu a soudy se přikláněly k možnosti vrátit děti k Joshovi. Věděl jsem, že je to špatně. Když se jeden rodič pohřešuje, nedáte děti tomu druhému rodiči. Obzvlášť, když je zapletený do zmizení. To je směšné. Dělalo mi to velké starosti. Chuck začal hledat informace o Joshovi, které by jim mohly pomoci. Chuck a Judy se opravdu připravili na to slyšení ohledně opatrovnictví. Prostudovali si záznamy rozvodu Joshových rodičů, Steve'a a Terry Powellových. Chtěli zjistit víc o Joshově minulosti a jeho rodinném životě. Věděl jsem, že policie nebude procházet ty soudní záznamy. Nikdo jiný to neudělá. A tak jsem vzal svou sestru a jeli jsme tam. Vytáhli jsme ty složky a začali jsme je prohlížet. Když něco vypadalo zajímavě, skopírovali jsme si to. Měli jsme asi 300 stránek. Ta rodina byla velmi zvrácená a my jsme to mohli dokázat. Během jeho dětství byla v jejich domě pornografie. Jeho táta mu říkal, aby svou matku fyzicky týral. Povzbuzoval ho, aby ji kopal. Josh ohrožoval svou matku nožem. Josh zabil sestřina pískomila. Josh se jednou pokusil o sebevraždu. Dokazuje to, že ta rodina byla nefunkční a že Josh byl narušený už od puberty. V podstatě nám to říkalo, že Josh by mohl být psychopat. Ošklivý rozvod rodičů a následná bitva o opatrovnictví se podepsala i na Susan. Josh ji vyhrožoval tak, aby ji zranil co nejvíc. Říkal jí, že ji vezme její děti. Jestli se někdy rozvedeme, udělám to samé, co můj táta a seberu ti děti. Věděla, co jeho táta udělal jeho mámě. Nechtěla, aby se to stalo i jí. Její děti pro ní byly velmi důležité. Vzali jsme ty záznamy a skopírovali jsme je pro naši obhájkyni, soudce a pro sociální služby, aby soudy nevrátili děti Joshovi. Přelíčení o opatrovnictví začalo 1. února 2012. Soudkyně dala Joshu Powellovi příležitost mluvit. Chtěl sám argumentovat pro to, proč by měl své děti dostat zpět. Jsem tu kvůli nejlepšímu zájmu svých synů. Věřím, že pro ně bude nejlepší, když se vrátí domů a budou se mnou. Neublížil jsem jim. Nevystavil jsem je prostředí ani žádnému člověku, o kterém si myslím, že by je mohl ohrozit. Josh
Obhájce zastupující stát Washington s Joshem nesouhlasil a řekl, že by neměl své syny dostat zpět, protože v útahu stále probíhá vyšetřování ohledně zmizení a předpokládané vraždy Susan. Jiné části vyšetřování stát vedou k přesvědčení, že je zodpovědný za její zmizení. Potom stát přednesl další argument, zpochybňoval Joshovi rodičovské schopnosti. Zjistili, že i on má problém s pornografií. Na jeho počítači našli animované porno. Všechny myslitelné formy úchylného porna, jenom to všechno bylo animované. Některé to animované porno údajně znázorňovalo incest. To bylo velké varování. Viděli to i jeho děti? Uvědomovali si, že to není správné, pokud to viděli? Když soudkyně zvážila všechny informace, které o Joshovi předložili, dospěla k rozhodnutí. V tuto chvíli není možné děti bezpečně vrátit do jejich domova. U soudu se ozvalo kvílení. Lidé ho slyšeli ve chvíli, kdy Joshovi řekli, že si ten den nemůže odvést své děti domů. Velmi ho to ponížilo. Byl ztracený. Rozhodnutí soudkyně ale bylo jen dočasné. Soudkyně řekla, mám jednu podmínku, musíte podstoupit prohlídku. Psychosexuální prohlídku. V závislosti na výsledku můžete své děti dostat zpět. Později se k tomu vrátíme, ale musíte jít na tu prohlídku. Musel jít na poligraf kvůli vraždě své ženy. A také měli zhodnotit jeho sexuální sklony. Pro Joshe Powella to bylo zdrcující. Chtěl si ty děti nechat. Navzdory tomuto rozhodnutí Joshovi povolili návštěvy u jeho synů, ale pouze za přítomnosti sociální pracovnice. Joshi, co na to říkáte? Tvrdí, že vaše děti by u vás byly v ohrožení. Je to spravedlivé? Dědečka chlapců Chucka Coxe rozhodnutí zklamalo. Věděl jsem, že je to špatně. Někdo musí Joshovi říct ne, ale naše soudy nebyly připravené to udělat. Byli jsme v nevýhodě. Jsme prarodiče, ne rodiče. Věděli jsme, že je nemůžeme nepustit na tu návštěvu. A tak jsme je nechali jít. V neděli 5. února 2012, když se konal Super Bowl, přišel čas na návštěvu pod dohledem. Chlapce zbalili a odvezli ho za Joshem. Je to jejich první návštěva poté, co mu nařídili psychosexuální prohlídku. Josh čekal na své syny v domě, který si právě pronajal, v Grahamu ve Washingtonu, kousek od Puyallupu. Těsně před polednem přijela sociální pracovnice Elizabeth Griffin Hallová s Charliem a Bradenem. Chlapci běželi k domu napřed. Josh stál ve dveřích domu a pustil děti dovnitř. Pak se na tu sociální pracovnici usmál a zavřel a zamknul dveře. Griffin Hallová měla na tu návštěvu dohlížet. Divila se, co se to děje. Zaklepala na dveře, ale on ji nepustil dál. Znepokojilo ji to. Griffin Hallová slyšela, jak Josh řekl, Charlie, mám pro tebe velké překvapení, a pak Braden zaječel. Stane se něco zlého. Vzala telefon a okamžitě vytočila tísňovou linku. Dobře, takže vešli dovnitř a on zamknul. Ano, mohl by je ohrozit na životě. Washingtonská sociální pracovnice Elizabeth Griffin Hallová je v zoufalé situaci před domem Powellových. Je to velmi neobvyklé. Přidělili ji jako dohled k návštěvě otce s jeho dvěma syny, který s nimi nesmí být o samotě, a on ji nepustil dovnitř. Dobře, takže vešli dovnitř a on zamknul. Ano, zavřel mi přímo před nosem. Prosila jsem ho, aby mě pustil dál. Slyšela jsem jedno to dítě plakat, ale nepustí mě dovnitř.
Když Griffin Hallová mluvila s dispečerem tísňové linky, situace se vyhrotila. Chtěla bych vyjet z příjezdové cesty, protože cítím benzín a on mě nepustí dovnitř. Cítíte benzín? Ano. Dobře, někdo tam za vámi přijede. Napadlo ji odjet s autem dál od domu. Přitom telefonovala. Jak dlouho to bude trvat? Nevím, madame. Nejdřív musí jet k nutným případům s ohrožením života. Nejbližší dostupný vůz. Tohle by mohlo být životu nebezpečné. Bojím se o jejich život. Celé minuty se s tím mužem musela dohadovat, aby jí poslal hlídku. Tou dobou už ale bylo pozdě. Najednou uslyšela výbuch, otočila se a celý dům byl v plamenech. Sociální pracovnice podruhé vytočila tísňovou linku. Odpálil ten dům. Víte, jestli je někdo uvnitř? Ano, byl tam muž a dvě děti. A myslíte si, že to mohl udělat záměrně? Ano. Záchranáři spěchali na místo, ale bylo to tak nebezpečné, že nemohli dál. Trvalo několik hodin, než se dostali dovnitř. Ten požár byl extrémně silný. Ten dům byl úplně zničený. Nic tam nezůstalo. Všechno bylo ohořelé a spálené. Bylo to neuvěřitelné. Jel jsem tam a viděl jsem ten kouř. Policajtovi jsem řekl, že jsem jejich dědeček. On mi řekl, abych chvíli počkal a šel si s někým promluvit. A pak mi řekl, že jsou skutečně mrtví. Vyšetřovatelé zjistili, co se odehrálo v okamžicích těsně před požárem. Když policie vešla dovnitř, našla něco nemyslitelného. Ti dva malí chlapci, kteří nakonec zemřeli na otravu kouřem po explozi, měli na lebkách rány od sekery. Josh chlapce krutě omráčil. Sekerou je oba dva udeřil ze zadu do hlavy. A pak je i celý dům polil benzínem. Potom si sám sednul na 20-litrový kanistr s benzínem a zapálil celý dům. Jaká zrůda to může udělat? Je to nepochopitelné. Zpráva o neštěstí se rychle roznesla a Coxovi se připravili pohřbít své vnuky. Okamžitě jsem zavolala Chucku Coxovi, Suzanině otci. Zeptala jsem se, Chucku, je to pravda? Promiňte. A on řekl, ano, je to pravda, jsou mrtví. Byla jsem v šoku. Nemohla jsem tomu uvěřit. Udělali jsme všechno možné, abychom ty chlapce ochránili a udrželi je v bezpečí, ale nakonec jsme selhali. Selhali jsme. Můj táta mi řekl, že jsou v nebi, že jsou se svojí mámou a že jsou v pořádku. Detektivové později zjistili, jak Josh provedl svůj bezcitný plán. Ve dnech po Joshově sebevraždě a vraždě jeho synu policie zjistila, že to plánoval celé dny. Ve dnech před explozí Josh zašel do banky a uzavřel své bankovní účty. Chystal se na to. To ráno zavolal své sestře a řekl jí o platbách za energie a o věcech, které po sobě zanechá. Také se zbavil všech hraček a samozřejmě koupil ten benzín. Jeho děti dají rodičům jeho pohřešované manželky Chuckovi a Judy Coxovým a zůstanou tam, dokud nepůjde na psychosexuální prohlídku a řadu dalších testů. Skoro se dalo předvídat, že něco udělá. 20 minut před zapálením domu Josh zanechal mrazivou hlasovou zprávu pro své příbuzné. Hol, tohle je Josh. Volám, abych se rozloučil. Nedokážu žít bez svých synů. Už to nevydržím. Omlouvám se všem, kterým jsem ublížil. Sbohem. Jiní ale naznačují, že Josh měl ještě další motiv. Kdo mohl říct pravdu o tom, co se stalo? Zabil ženu, kterou si vzal. Proč by nezabil i dva chlapce, kteří mohli být svědky té vraždy a kteří ho mohli dostat na spoustu let za mříže?
Jeho vlastní děti byly důkazem. Už začínali být dost staří a zvykli si na své prarodiče a začali s nimi mluvit. Říkali, máma je v kufru, máma s námi jela tábořit a nevrátila se domů. Začínali ho obviňovat. Jak stárli, byli upovídanější. A on je zabil, zničil důkazy, své dva syny, svoji vlastní krev. Po této příšerné tragédii mnozí zpochybňovali reakci policie West Valley City na Susanino zmizení. Všichni se divili, proč ho pro boha nezatkli. Josh Powell byl neustále o dva kroky před nimi. Tou největší tragédií je, že kdyby Joshe Powella zatkli, ti dva chlapci by byli naživu. Věřím, že kdyby se to stalo tady, zatkli bychom ho. Tohoto vyšetřování se účastnila většina policejního oddělení. Měli jsme naděje, několikrát jsme byli nadšení a mysleli jsme si, že se k tomu konečně blížíme. On nás ale bohužel porazil. Josh byl mrtvý. A zdálo se, že pravdu může odkrýt už jen jeden člověk. Co může policie dělat? Na co se může zaměřit? Na Joshova bratra Michaela. Policie věřila, že Michael něco tají. Možná dokonce mohl odklidit Susanino tělo, proto na něj přitlačili. Doufali jsme, že nám Michael řekne, kde je Susan. Pak ale udeřila další tragédie. 11. února 2013 zavolali minneapolské policii. Před parkovacím domem ležel na zemi mrtvý muž. Vyskočil ze 7. patra parkoviště a zabil se. Byl to Michael Powell. Tenhle případ je nekončící horor. Věřím, že Josh a Michael si vzali život, protože byli pod příliš velkým tlakem. Cítili, že se k ním blíží policie a že je to jen otázkou času. Zabili se, aby nemuseli strávit zbytek života ve vězení. Myslím, že od nich bylo nesmírně sobecké, že to udělali, aniž by nám řekli, co se stalo Susan. Bylo to naše poslední vodítko. Neměli jsme nikoho dalšího, na koho bychom se mohli zaměřit. Nevěřili jsme, že to udělal Stephen Powell. Steve Powell policii nikdy neposkytl žádné informace, které by policii pomohly najít Susanino tělo. Už se to nikdy nedozvíme, protože zemřel v červenci roku 2018, asi rok po dokončení svého trestu. Susan Powellová se stále pohřešuje. Policie z West Valley City ale předpokládá, že je mrtvá. Příčina smrti zůstává neznámá, ale mnozí přišli s teoriemi o tom, jak Josh mohl vykonat svůj ďábelský plán. Nyní si myslím, že Josh delší dobu plánoval, jak ji zabije. Myslím si, že jí dal něco do jídla, které jim uvařil v neděli večer. Osmažil nám palačinky a všechno velmi pečlivě odměřil. Já a Susan jsme mluvili o tom, jak se cítí. Řekla mi, že jí poslední týden není moc dobře. Když jsme dojedli, Susan řekla, že je unavená a že si půjde lehnout do ložnice. Josh nikdy nevařil a už vůbec nikdy nemyl nádobí. Usmažil jim palačinky a pak se Susan udělalo špatně. Zřejmě ji otrávil nebo ji mohl otrávit. Našli jsme nějaké zbylé palačinky. Ty jsme odeslali do laboratoře, aby je forenzně otestovali. Nenašlo se nic, co by potvrzovalo, že ji otrávil. Nevíme však, čí to byl talíř a čí to byla palačinka. Jiní věří, že Josh mohl Susan napadnout v jejich domě. V obývacím pokoji u mokré skvrny, na kterou foukaly dva větráky, když policie vstoupila do domu, se našlo 16 kapek krve. Nakonec zjistili, že ta krev patřila Susan Powellové. Myslím si, že jí ublížil v domě. Možná jí dal do těch palačinek sedativa.
Ale nějak ji dostal do dodávky. Věřím, že si to naplánoval dopředu. Policie z Westvale City považuje případ za otevřený. Bude dál prošetřovat slibná vodítka, dokud se nenajde Suzanino tělo. Chuck Cox se nevzdává naděje. Moje dcera se pořád pohřešuje. Kde je? Očekávám, že ji najdeme živou? Ne, asi ne. Ale nemůžete se vzdát. Možná ji jednou najdeme. Však věří, že by se odpovědi mohly najít v Joshově zabezpečeném počítači. Josh vyměňoval hesla na počítači a neustále ho zabezpečoval ještě důkladněji. Pořád to měnil a hrál si s tím. Nebude snadné to prolomit. Chuck žádal velké technologické společnosti, aby mohli vyšetřovatelům získat přístup do počítače. Pořád na tom pracují a já jsem se stále ještě nevzdal. Josh odpovídá profilu člověka, který vraždí své příbuzné. Je to otec, kterému přeskočí. Vždycky byl velmi panovačný. Myslím, že tohle je příběh o ženě, která se zoufale snažila dostat z manželství, ale nevěděla jak. Poučením je, že pokud máte někoho blízkého, kdo je ve stejné situaci, musíte ho dostat co nejrychleji ven. Jinak by to mohlo skončit mnohem hůř. Pokud se k vám ten člověk nechová s úctou a s láskou, pak si třeba říkáte, že se jen musíte víc snažit. Ale někdy už to prostě nestačí. Někteří lidé jsou nemocní. A my nevíme, kteří to jsou. Někdy si to musíte promyslet znovu. Nikdy nevíte, kdo co udělá. Psali mi lidé z celých Spojených států, aby mi řekli, že jejich dcera byla ve stejné situaci a dostala se z toho. Byli rádi, že se jí to podařilo. Jsem si jistá, že lidé, kteří Susan a Joshe znají, si zpětně přejí, aby viděli ta znamení, aby udělali něco víc, aby se rozhodli jinak, aby se pokusili zabránit té návštěvě z 5. února, kdy Josh zabil své děti. Co kdybychom udělali tohle? Co kdybychom udělali tamto? Ti chlapci by byli naživu, kdybychom to udělali jinak. Dnes je snadné to hodnotit. Je to obrovská tragédie, že nikdo nemohl předpovědět, že udělá něco tak příšerného. Soucítím se všemi, které tato tragédie zasáhla. Snad všechno vyjde a budeme žít šťastně až do smrti, pokud je to možné. Kdybych se Susan mohla mluvit, řekla bych jí. Doufám, že víš, jak moc se tě snažíme najít, jak dlouho hledáme a kolik hodin jsme tomu pátrání věnovali. Bohužel si ji lidé budou pamatovat jako tu pohřešovanou ženu, jejíž manžel zabil její děti. Chtěla bych však, aby si lidé Susan pamatovali jako skvělou matku, skvělou kamarádku, ženu, která milovala své chlapce. Byli pro ní vším.